Tak, ok. Nemlaská, negestikulovat. Lokety, lokty otočky, ne. Netelegrafujete, asi jsem se přeřekl, sakra. Tam, když se kocour vysere, tak smrdí víc ta tačka, než ty ho na přesnačí. Pokud trefíme, spojí se to s čelistí, ten člověk spá. Já jsem Dan, tohle je Fit to Fight a dneska si ukážeme speciální techniky a jsou to techniky s otočkama. Dají se dělat rukama i nohama a my si ukážeme postupně podle vzdálenosti. Začneme loktama, potom bude backfist, následuje backkick a nakonec hookkick, který je asi nejdelší, zároveň taková největší sranda. Tak. Údery s otočky jsou technika, která má svoje pro a proti. Většinový soupeř moc nečeká, když ji neukazujete předem. Zároveň ale je to otočka, ukazujete záda, takže musíte rychle pryč, musíte buď to zasáhnout, anebo rychle se vrátit zpátky do postoje, abyste byli připraveni reagovat na jeho případný nějaký counterattack, nebo pokračovat ve své akci. U úderu s otočkou je potřeba si uvědomit, že furt je to pohyb dopředu. Není to, že se jenom na místě otočím, ať už rukou nebo nohou, ale stále postupuju k soupeři. Musím si teda vybrat tu správnou distanci a s tím pracovat. Většinou se používá nějaká technika před tím, aby jsme si tu rotaci začali. Buď to háček, nebo jab. Následuje krok a už můžeme buď to točit, případně s celým krokem. Začneme těma loktama. Začneme teda s největší blízkosti a to je vlastně loket z otočky. Je dobrý si to nějakým způsobem připravit. Když otočku půjdete rovnou, ten člověk si toho všimne, ustoupí vám, promáchnete, je to vlastně k ničemu. Pokud si to trošičku připravíte, trošičku si toho člověka zabalíte, můžete to pěkně trefit. Je důležité uvědomit si, že je to furt pohyb dopředu, případně když ten člověk tlačí do vás, tak můžete uhnout do úhlu, ukážeme si hnedka potom. Tak, půjdeme jedna, dva, pak jedna a otáčíme. Přesně tak. Jedna z možností je udělat si tam ten poslední krok celý, případně se můžeme točit už z toho postoje, ukážeme si, a vracet se zpátky. Je na vás, co si vyberete, jedno je takový víc tlačivý, druhý zase vypadá trošičku líp, potom samozřejmě záleží na tom, co chcete dělat. Samozřejmě jde to i z druhé strany, když půjdeme jenom jedna, dva, raz, dva, krok a následuje otočka. Zase jde to dělat i s překrokem a jenom rotací. Takže raz, dva, hop. Loket z otočky se moc pěkně vejde mezi kryt, zároveň když ten člověk do vás tlačí a vy mu uděláte tu otočku do té strany, můžete trefit krásně obličej přímo ze předu, ten člověk většinou když útočí bývá trošičku odkrytej a je to KO úder, když to trefíte přesně, můžete toho člověka zlikvidovat. Loktu s otočkama se dá měnit úhel, vy můžete ten loket vést ze spoda i případně ze zhora, záleží na tom, jak si to připravíte. Pokud půjdeme loket ze spoda, tak je to tam, tři, tam. Vidíte, že kdyby se měl kryt a ten loket šel mezi něj, krásně mi to rozčísne nos, velmi nepříjemná věc. Případně můžeme jít ze zhora, když ten člověk je zabalený dole, aby jsme mu šli do lebky, úplně stejný princip. Hop, a jdeme ze zhora. Ukážeme si ještě jednou ze zhora. Tak. Jaký úhel použijete na vás, záleží to hrozně na situaci. Samozřejmě to využití je trošičku limitovaný tím, když ten člověk jde na blízko. Prostě ta distance je daná, furt je to polovina příjmu. Na další vzdálenost je lepší využít backfist. Backfist z otočky ukážeme si nejprve jenom zadní. Vypadá podobně jako ten loket, akorát tu ruku protáhneme. Dá se použít buď to pěst kladivem, anebo hřbet ruky.
Záleží na pravidlech. Co se týče postojových sportů, většinou nemůžete údery kladivem, takže musíte hřbetem ruky. Když půjdeme druhou pomalu, aby to bylo vidět, musíme trefovat hřbetem ruky, nesmíme trefovat kladivem. Když je to MMA, můžeme normálně tam seknout kladivo. Pořádnou ránu. Taky. Tak. Backfisty. Je dobrý tu techniku se samozřejmě trošičku připravit, takže ukážeme si backfist hnedka za přímkou. Oj. A z druhé ruky to samé. Oj. Vidíte, že ta rána, kterou tam vygenerujete, je obrovská, ta rotace je silná, furt se pohybujete dopředu, takže ten úder určitě stojí za to zkusit. Dávat si pozor, abych nezůstával dlouho v zádech soupeři a hlídat si trošičku, kam dávám nohy. Protože pokud šlápnu špatně, teďka to nevytočím, pokud šlápnu moc, tak jsem moc zády. Chce to opravdu ten krok vést člověku a točit, bum, v rovině, abych se mohl hnedka vrátit zpátky do postele. Další technika, kterou si ukážeme, je spinning back kick. To už je vlastně technika nohou. Je to tlaková technika přímo předem, snažíte se většinou trefit soupeře zepředu na jeho tělo, případně do obličeje. Ukážeme si tu verzi na tělo, protože svůj obličej mám moc rád. Jak to probíhá? Ten nákrok na tu otočku je velmi podobný. Vy tam vlastně jdete dopředu a jako kdybyste po jedné léně šli, tak se snažíte vytočit a vrátit se do té léně. Pak hned samozřejmě do postoje. Když budete někam vlát do strany, tak to otočku prostě netrefíte, dostanete se pryč, snažte se držet si ten směr, je to stále pohyb do soupeře. Není to, že bych se na místě točil, ale já s těma krokama jdu do soupeře a kdybych si sem stoupnul, tak jsem vlastně v jedné lajni a vracím. Tak, ukážeme si nejdřív pomalej a s krokama, potom se dělá ještě verze naskočená. Takže, raz, tak, ještě jednou, raz, to je ono. Vidíte, stabilita je tam, díky tomu, že jdu tlakem do soupeře, tak mě nikam neodrážím se nikam pryč. Určitě se vám někdy stalo u frontkicku, že dáte frontkick, sami se odrazíte, a to by se u otočky teda rozhodně stávat nemělo. Při backkicku většinou dominantní je ta zadní noha, dělá se mnohem častějiš, máte na ní už předkročenou trošičku tu přední. Když byste šli ze přední nohy otočku, tak musíte udělat dlouhý krok a tohle to už je velký prozrazení, soupeř sám vám tam většinou nebude stát. Pokud to chcete udělat rychle, tak už neuděláte samostatné kroky, ale trošičku si do toho naskočíte. Je to větší rána. Co tam je za úskalí, je, že když to netrefíte, tak trošičku někam jako letíte. Může se stát, že ztratíte maličko stabilitu. Nemělo by samozřejmě, ale když se to povede, mělo by to vypadat asi takhle. Na první balzna. Tenhle ten úder, když trefíte do oblasti solaru, případně se vám povede to stočit trošičku na ty játra. Většinou toho soupeře vypnete na spodek, bude se chviličku trápit, ale zůstane při vědomí, takže si to užije. Poslední otočku, kterou si dneska ukážem, je vlastně spinning hook kick. Hook kick se klasicky, co se týče thajského boxu a celkově fullkontaktních disciplín, tolik nepoužívá. Je to vlastně kop, který musíte být bokem a snažíte se trefit patou nebo chodidlem. U té otočky je to trochu něco jiného, protože tam dokážete právě vygenerovat obrovskou sílu už z té samotné rotace. Převedeme si, jak to vypadá, když jdete normálně s krokem. Snažíme se to trefit právě chodidlem nebo patou, když trefíme patou lebku, je to samozřejmě velká rána, když se bude mít pořádnou vouli. Ten úder se dá mířit buď to na hlavu, případně můžete zkusit trefit z boku spodek, ale velmi účinná záležitost je, když tomu člověku trefíte stehno. Vy vlastně tím můžete totálně vyřadit nohu z provozu a není to zase tak těžký ten úder udělat, když vlastně si to představíte, že dostanete takovýho pořádného koněra. Nebude se vám dobře chodit. Zase nakročíme a točíme. Samozřejmě ta technika se dá taky zrychlit tím, že do ní nedělám ty kroky, ale skáču vlastně jakoby rovnou. Vypadá to přibližně takhle. Jak vidíte, zase větší švih, rychlejší, ale opět to úskalí je, že můžu trošičku ztratit balanc, případně jsem tam chviličku k tomu soupeři zády a letím, takže nekontroluji úplně svůj pohyb. Yes.
Tohle to byly vlastně čtyři typy otoček, které se používají nejčastěji. Potom už záleží na distanci a na tom, jak se ten zápas vyvíjí, jestli vy tam vyberete lokec otočky, případně jestli si řeknete, že dáte backfist. Samozřejmě podle toho, jak ten člověk se kryje, jak vám reaguje, vybíráte i mezi těma nohama, jestli to bude jenom backkick, nebo případně nějaká otočka patou. Záleží, jak vy chcete, aby ten zápas vypadal. Samozřejmě všechno si to jde naskoušet na pytli. Je dobrý to trénovat, protože ta otočka potřebuje dost svalový paměti na to, abyste ji udělali rychle i správně. Ano, plie, nebo co to je. To je pro dnešek z otoček všechno. Já vám děkuju, pokud jste to dokoukali až sem. Jste ty praví válečníci. Dejte nám like, dejte nám odběr a uvidíme se u dalšího videa.